Teď bychom se ještě v rychlosti podívali, kde ta neplatná kliknutí v počtu AdWords najdeme. Jak jsme si říkali, neplatná kliknutí musíme rozlišovat na ty dvě základní skupiny. To znamená, někdo udělá nějaká neplatná kliknutí, třeba naše konkurence, Google na to přijde, odfiltruje je a nevzniknou nám s tím žádné náklady. To je první skupina. Druhá skupina je ta, že někdo, třeba například konkurence, udělá nějaká neplatná kliknutí, Google nám za to strhne nějaké peníze za ty prokliky, ale zpětně na to přijde a zjistí, aha, tady byla nějaká neplatná kliknutí a ty peníze nám vrátí. To znamená, tyhle ty dvě situace musíme odlišovat. Takže první situace, Google odfiltruje neplatná kliknutí ještě předtím, než nám vzniknou vůbec nějaké náklady za ty prokliky. Kde to najdeme? To najdeme vlastně tadyhle ve sloupečcích, tady můžeme vidět, že tady máme různé kampaně, různé sloupečky a tak dále, ale nikde tu nevidíme neplatná kliknutí. Jak to uděláme? Upravíme si sloupečky, tady máme sloupce, přizpůsobit, výkon a tady jsou právě neplatná kliknutí. Dáme přidat, ono, ta neplatná kliknutí se nám sem takhle hezky přidají. Tadyhle níž dáme použít. A můžeme vidět, že tadyhle jako poslední sloupec se nám přidal sloupec neplatná kliknutí. Znamená, pokud nějaká ta neplatná kliknutí vzniknou a Google je odfiltruje ještě před vznikem nějakých nákladů, tak je uvidíte tady. Za ty jednotlivé kampaně. Co by se ale stalo, kdyby to byl ten druhý případ, to znamená ta druhá situace, že ta neplatná kliknutí Google neodfiltruje, tím pádem vzniknou nám nějaké náklady za prokliky, a najednou si potom Google uvědomí, aha, tady byla nějaká neplatná kliknutí a ty peníze nám chce vrátit. No tak to už najdeme ve fakturaci. Klikneme tedy na odzubené kolečko, dáme fakturace. Tak, kam nás to hodí? Předpokládáme, že do fakturace, ano. A teďko tadyhle máte různé ty částky, kolik jste si dobíjeli, jak vám ty částky vlastně ubývaly a tak dále. A tadyhle právě si můžete všimnout, že třeba 19.8.2014 tady byla nějaká neplatná aktivita. Když se podíváte na nápovědu, tak je to právě obdrželi jste kredit, protože jsme v souvislosti s vašimi reklamami odhalili neplatnou aktivitu. A tady máte, že jako příklad neplatné aktivity se uvádí právě třeba ta neplatná kliknutí. To znamená, tady byste takhle našli, aha, Google mi vrátil nějaké peníze. A tím pádem už víte v tuhle tu chvíli, za co to bylo. Bylo to právě za ta neplatná kliknutí, za které vy jste zaplatili, Google ale na to zpětně přišel a zase vám ty peníze vrátil.